Dobrý večer, tady za okamžik události začnou skandálním odhalením, které ukázal audit společnosti Bestsport. A sice, že bývalý management Sazky si při stavbě Vysočanské arény nechával vyplácet peníze bokem přes své soukromé firmy. Projekt se tak celkem prodražil o 300 milionů korun. Si vyfakturovali za dobu výstavby nebo po výstavbě řádově desítky milionů za stejnou činnost. Mohu potvrdit, že policie se tímto případem zabývá. S podrobnou předpovědí počasí je dnes ve studiu připravená Taťána Míková. Taťáno, pro dnešní ráno jste varovali před silným mrazem, proto se tě ptám, do jaké míry se ty předpovědi vyplnily a kde byl mraz nejsilnější. Dobrý večer. Tak dnešní ranní teploty měly opravdu velký rozptyl. Od minus 2 stupňů na jižní Moravě až po minus 9 na jihozápadě Čech. Úplně nejnižší teplotu ale dnes změřila meteorologická stanice na Rokycké Slati, nedaleko Modravy. Teploměr tam ukázal minus 24,4 stupně Celsia. Za mnou ostatně vidíte, jak to dnes na těch Slatích na Šumavě vypadalo. Teplota ale zůstávala pod bodem mrazu po celý den i v řadě měst, snad jenom Brno a jižní Morava byly výjimkou. Všude jinde byl ale dnešek ledovým dnem. To znamená, že se teplota vůbec nedostala nad nulu. My se teď můžeme podívat, jaká je to situace, která nám přináší takové počasí. Od severu se k nám dostával studený vzduch a s ním se také propadala oblačnost. Takže i když ráno se vzduch opravdu prochladil někde i při jasné nebo skoro jasné obloze, od severu té oblačnosti velmi rychle přibývalo a my počítáme s tím, že se budou přidávat i srážky. V centrální části Moravy a také ve východních Čechách už je zaznamenáváme. V poledních hodinách ještě sněžilo jenom na severních okrajích České republiky. Později odpoledne se dostaly srážky právě na to pomezí Moravy a východních Čech. A vidíte, že jsou tu zelené barvy, a to znamená středně intenzivní srážky, tedy žádné slabé. Od severu se totiž propadá teplá fronta. Zároveň s tím by se ale k ránu mělo začít oteplovat, takže počítejme s tím, že zima už nebude tak silná. Všimněte si, že to srážkové pásmo jakoby právě nad střední Evropou získávalo na mohutnosti a dostává se k nám po přední straně oblasti vysokého tlaku vzduchu, což není úplně typické. Na severu se tedy chystají srážky a ještě pro většinu dnešní noci jich zůstává. Také zítra během dne se mohou vyskytovat, ale to už budou častější na horách nebo třeba na Vysočině. No a v nížinách se mohou zítra vyskytnout i srážky smíšené. To naznačuje ta modrá s fialovou barvou dohromady. Biozátěž na dvojce, tedy zátěž střední pro zítřejší den. Východ slunce 7:51 a západ 16:29. Dnes už tedy v noci můžeme čekat jenom zataženou oblohu. K tomu se bude přidávat osněžení a prakticky ve všech nadmořských výškách. Ranní teploty minus 2 až minus 6, respektive ty nejnižší noční. K ránu se ale začne pomaloučku oteplovat. No a pro zítřejší den je tu vidět většinou zatažená nebo skoro zatažená obloha a k tomu se také vyskytnou srážky v podobě sněžení. V těch nejnižších polohách ale mohou být i smíšené. No ale dnes se zimy konečně dočkaly i nížiny, aspoň tedy teplotně. No a na horách tam je, Taťáno, sněhu dost, ne? Možná dokonce víc než v jiné roky. To je fakt, Bohumile. V posledních 5 letech tolik přírodního sněhu na horách v lednu nikdy nebylo. Když se podíváme třeba, jak se dnes lyžovalo v Železné Rudě, letošní sněhová pokrývka se dá zhruba srovnávat s lednem roku 2006 a o rok dřív, v roce 2005, bylo dokonce na konci ledna ještě asi o půl metru sněhu víc na hřebenech Krkonoš. Teď už ale aktuálně i z ostatních hor my se podíváme, jak to vypadá se sněhovou pokrývkou a ta je vidět, že v těch nižších polohách je většinou do metru, ale hřebenových potom metr a víc, třeba horní Mísečky hlásí 130 a ty údaje, které jsou opatřené hvězdičkou, jsou s přírodním sněhem, to znamená, že jsou to meteorologické stanice, kde není vůbec žádné umělé zasněžování a je vidět, že i v oblastech Šumavy nebo ve vrcholných horách Krušných, tam se vyskytují sněhové pokrývky přes 100 metrů, přes 100 centimetrů. No a podíváme se samozřejmě i do Jeseníků a Beskyd. Podobně jako v Jeseníkách i v Krkonoších zaznamenávají horští specialisté třetí stupeň lavinového nebezpečí. Říkala si, že se bude tento týden přece jenom oteplovat. Nicméně zeptám se, čekají nás v dohledné době podobně mrazivá rána, jako bylo to dnešní? Taková zima jako dnes ráno už zřejmě do neděle nepřijde. Nad Českem se budou honit mraky a často z nich zřejmě zasněží, takže každý den může připadnout až 5 cm nového sněhu. Ve čtvrtek to může být dokonce i víc, ale protože teplota už nebude tak nízko, může to být v nížinách přechodně i sníh s deštěm. My se samozřejmě podíváme, co nás v těch následujících dnech čeká. Ve čtvrtek by to měla být většinou zatažená obloha se sněžením. No a tady je dobře vidět, že se mohou tvořit některé nebezpečné jevy, zejména ledovka. No a
protože středa nám utekla, tak jenom dodám, že ve středu čekáme ranní teploty asi nejnižší, -5 až -1 při vyjasnění do -7. Jinak ale maximální teploty se začnou dostávat nad nulu a na konci týdne bude chladněji. Teď už události.